Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u zpráv. Dnes máme 19.1.2021. Velmi důležitý den v celém světě a také i u nás. Podíváme se do naší poslanecké sněmovny. Ještě předtím, než si řekneme, o čem dnešní zprávy budou. Je to totiž důležité. Komu bude utahovat opasek Miroslav Kalousek? Po 22 letech opustil poslaneckou sněmovnu. Chemik, který již před půl rokem mimochodem po bratříčkování TOP 09 s ODS ohledně koalice volební znechuceně prohlásil, že odejde z politiky, že složí mandát. No a k tomu došlo právě dneska. Takže Miroslav Kalousek bude v poslanecké sněmovně chybět. Ještě, že objevil bratra v triku Miroslava Topolánka, který jej bratrem nazval mimochodem. Oni si teď mohou pod solárními panely vyprávět své příběhy, které zažili v poslanecké sněmovně a v politice vůbec. Tak zatímco odešel Miroslav Kalousek z politiky v uvozovkách, protože otázka, jestli v ní skutečně ještě nebude figurovat, tak v Trikoloře mají jiné problémy. Některým straníkům se nelíbí autoritářské vedení strany Václavem Klausem mladším a odcházejí z této strany, o které se těžko dá říct, že je demokratická, neboť její šéf bude sestavovat sám kandidátku dle svého uvážení, podle zásluh bude stanovovat, kdo jaké bude mít pořadí na této kandidátce. Určitě dobře na tom bude paní Hyťová, to je holka šikovná. A jak se říká u této strany, za vším nehledej ženu, ale SPD, pakliže má Trikolóra nějaké neúspěchy. Tak po těchto dvou horkých zprávách si řekneme, o čem budou další zprávy. Teď se podíváme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Tento výběr je z 18.1.2021 z nočních hodin a po skončení přejdeme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. A jsme u první zprávy. V nové administrativě USA informovali o prvních výnosech Joe Bidena. První den svého úřadování chce Biden podepsat řadu výnosů, například vrátit USA do pařížské smlouvy o klimatu. Chce zrušit zákaz cestování do zemí s převážně muslimským obyvatelstvem. Chce uzákonit nošení roušek na území federálního majetku a při cestách mezi jednotlivými státy Unie. V Radě federace předpověděli mohutný proud marginálů do USA. Podle prognóz se do roku 2040 USA stane zemí s bílou menšinou. Může k tomu dojít dokonce i podstatně dřív. Přeživší ruský námořník odhalil příčiny potopení ukrajinské lodi u tureckých břehů. Příčinou byly špatné povětrnostní podmínky. Námořník se nachází v nemocnici města Bartin. Na evropské struktury byl vykonáván tlak v otázce potvrzení vakcíny Pfizer, ačkoliv s ní byly problémy. Píše Le Monde, kvalita preparátu byla zpochybněna i Evropskou lékovou agenturou. Na místě sestřeleného ruského vrtulníku Mi-24 bude vybudován grandiozní komplex, informuje o tom tisková služba Mezinárodního humanitárního fondu MIR.
Návštěvníci Buchenwaldu zneuctili památník tím, že si na čestném pohřebišti udělali sáňkařskou dráhu. Ochranka památníku zesílí hlídkování. Nový kandidát na funkci německého kancléře vyčítá Velké Británii skandál se Skripalovými a vyzývá k přátelství s Ruskem. Ukrajinský jazyk a kvantová fyzika. Ukrajinština není jazykem vědy, nemá vybudovaný pojmový aparát většiny vědeckých oblastí. Vytlačením ruštiny ze země propadne o notný kus do minulosti. Navíc rusky umí drtivá většina ukrajinské populace, což je velká výhoda, které se současné politické vedení hodlá vzdát. Je tu ještě jedno možné vysvětlení. Současná ukrajinská moc záměrně dělá všechno proto, aby se lidé zbouřili a připojili zemi k Rusku. Rusko spěje k válce s USA. S příchodem Joe Bidena do funkce prezidenta USA se vzájemné vztahy s Ruskem jen zhorší. Posledním nepřátelským krokem byly dodávky útočných dronů do Rumunska. USA se chystají válčit cizíma rukama. Odpálit je a zabíjet teroristické uskupení Hizb-ut-Tahrir, což je strana osvobození, které operuje na Krymu i ve zbytku Ruska, se tváří uraženě, že jej považují za teroristy, tvrdí, že postupují nenásilně a chalífát se chystají nastolit jen v zemích s většinovým obyvatelstvem. Když se ale podíváme do jejich programu a nejrůznějších prohlášení, má tato v uvozovkách politická strana za cíl odstranění všech neislámských vlád celosvětovém měřítku cestou vytvoření celosvětového islámského chalífátu. Rusko je dokonce zmiňováno v první vlně, protože na jeho území žije poměrně mnoho muslimů. V ruských televizních show si dělají legraci s v uvozovkách odhalení, že název vakcíny proti COVID-19, tedy Sputnik V, je jen přesmyčkou anagramem jména Vladimíra Putina. Autora tohoto nesmyslu se také ptali, jestli umělé družice v kosmu dostaly také svůj název podle Putina. V USA požadují, aby se s Messengerem Telegram naložilo stejně jako s Messengerem Parler. Americká nezisková organizace soudní cestou žádá, aby byl Messenger Telegram odstraněn z aplikace Apple. Státní departmán USA se také vyjádřil k zatčení Alexeje Navalného, požaduje bezpodmínečné a okamžité propuštění. Ukrajina chce napadnout pravomoci Ruské federace v Patce kvůli zadržení Navalného, informovala o tom šéfka stále delegace Nejvyšší rady Ukrajiny při Patce Maria Mezenceva. Furgalův nástupce komentoval ukrajinské trestní řízení vedené proti jeho osobě. Politik ruské liberálně demokratické strany je viněn z terorismu. Skutková podstata byla naplněna tím, že vyzval ke sbírání peněz pro Doněckou a Luganskou republiku. Český ministr zahraničí chce donutit Rusko zodpovídat se ze zatčení Navalného. Jeho zatčení je politicky motivované. Ruský režim porušuje mezinárodní smlouvy o lidských právech. A co Assange? Ten nevadí? Čína, Ruska a mnoho dalších Bloomberg informuje o tom, jak si nová administrativa USA dělá seznam svých nepřátel. Nový prezident USA bude muset řešit mnoho problémů v rovině obrany. Trump omilostní stovku zločinců v poslední den svého prezidentství. Část milostí se bude vztahovat na Trumpovy politické spojence.
FBI zahájilo hromadnou prověrku vojáků Národní gardy USA. Prověrkou má projít všech 25 tisíc pracovníků Národní gardy, kteří jsou posíláni do Washingtonu na dobu Bidenovy inaugurace. Jmenováním Jennifer Psaki a Victoria Nuland do vysokých státních funkcí Biden vysílá Rusku jasný signál. Nic dobrého USA pro Rusko nechystají, říká senátor Alexej Puškov. Koronavirus v Rusku, celkový počet nakažených od počátku epidemie už přesáhl 3,5 milionu osob. Gesto republik Donbasu vyděsilo Ukrajinu. Doněcká a Luganská republika nabídly Ukrajině, že jim v jednostranném režimu předají několik zadržovaných osob. Ukrajina v tom vidí nátlak. Bývalý ukrajinský prezident Leonid Kravčuk prohlásil, že iniciativa Luganské a Doněcké republiky je pokus o nátlak na Ukrajinu. Ve Světové zdravotnické organizaci informovali, jak dlouho zůstávají pacienti s COVID-19 infekční. Zástupkyně organizace v Rusku Melita Vujnovič prohlásila, že pacienti, kteří prodělali onemocnění, mohou být ještě několik týdnů pozitivní, ale to není totéž jako být infekční. Infekci lze šířit jen do doby, dokud jsou viry živé, což je 8 až 9 dní po prvních příznacích onemocnění. Lavrov informoval, proč Západ s takovou radostí probírá téma zadržení Navalného. Věnují tomu nepřiměřenou pozornost proto, aby odvrátili pozornost od zhroucení liberálního modelu vývoje. Proběhl soud ohledně uvalení vazby na Navalného. Sám bloger označil soudní zasedání za v uvozovkách bezzákonnost nejvyššího stupně. FBI notebook ukradený Nancy Pelosiové plánovali prodat ruské rozvědce. Podle informace FBI se podezřelá z krádeže nachází na útěku. Vůdce krymsko-tatarských extremistů Džemiljov zveřejnil své úvahy o katastrofě s vodou na Krymu. Nemyslím si, že Rusko připustí na Krymu humanitární katastrofu, ne proto, že by jim bylo líto lidí, ale z propagandistických důvodů. Lavrov promluvil o neuctivých krocích Berlína. Navalny říká, že ho otrávil ruský stát a Putin osobně a Západ mu to žere bez jakýchkoliv důkazů. Odpovědi Berlína na ruské žádosti o konkrétní důkazy byly prázdnými floskulemi bez jediného důkazu, kterým by mohly být například výsledky analýzy biologických vzorků, kde údajně našli novičok, kopie toxikologických závěrů či informace o lahvi se stopami jedu. SBU terorizuje civilní obyvatele na hraničním přechodu Jelenovka. V jednotkách a vojenských posádkách v zóně OOS, dříve ATO, se opakují případy dezerce vojáků. První ruský region bude vydávat obyvatelům COVID pasy. V Baškirii oznámili, že takové potvrzení dostanou všichni, u koho budou prokázány protilátky, ti, kdo projdou vakcinací nebo onemocnění prodělali. Ve výsledku je ruský plyn ekologičtější. Der Spiegel informoval, v čem je ruský plyn lepší než americký. Německo se změnilo v geopolitický míček ve vysoké plynové hře mezi USA a Ruskem, píše německý časopis. Lavina se sesunula na lyžařskou trasu na jihu Ruska. Přišly informace o jednom úmrtí a několika zraněných.
USA byla zveřejněna strategie vítězství v nové světové válce. O podmínkách vítězství USA v možné světové válce informoval asistent amerického ministra válečného letectva pro nákupy vojenského materiálu Will Roper. Panika v Kapitolu. Nad americkým Kapitolem je vidět kouř. Probíhá evakuace. Část parlamentního komplexu byla evakuována. Byla zveřejněna neočekávaná příčina. Všechny budovy komplexu Kapitol, kde probíhal nácvik inaugurace, byly zablokovány kvůli vnějšímu ohrožení. Kouř vznikl nedaleko komplexu v místě, kde se shromažďují a nocují bezdomovci. Hasiči hlásí uhašení požáru, při němž nebyl nikdo zraněn. Světová zdravotnická organizace zveřejnila nepříznivou prognózu ohledně úmrtnosti na koronavirus. Podle stavu z 18. ledna bylo ve světě potvrzeno téměř 96 milionů případů nákazy. Ve světě umírá v průměru 2,9% nakažených. V České republice umírá 1,9% nakažených, tedy pozitivně testovaných. V Rusku je to 2,17%. USA plánují rozšíření sankcí proti severnímu proudu 2, informuje o tom agentura Bloomberg. Neuvěřitelný skandál. Bělorusko bylo zbaveno práva pořádat mistrovství světa v ledním hokeji. Tichanovskaja mluví o vítězství. Vůdkyně běloruské opozice Světlana Tichanovskaja označila rozhodnutí za vítězství každého Bělorusa. Ve Světové zdravotnické organizaci obvinili Čínu z utajování koronaviru a otálení v prvních dnech pandemie. Čína je dlouhodobě kritizována ze strany Washingtonu. Bývalý ukrajinský ministr infrastruktury Omelian očekává rozpad Ruska na 15 států a výplatu reparací. Reakce na síti na sebe nenechaly dlouho čekat. To víš, že se rozpadne a nezapomeň si zase vzít včas prášek. Dva starší Estonci zemřeli v domově důchodců po aplikaci vakcíny proti koronaviru od společnosti Pfizer. Na vedlejší účinky bylo v Estonsku podáno 87 stížností. V USA zatkli specialistku, která obvinila vládu z manipulací s údaji o koronaviru. Rebecca Jones byla už v květnu propuštěna z místního ministerstva zdravotnictví po svých prohlášeních, že státní orgány záměrně snižují množství případů COVID-19 i jeho obětí. V Maďarsku budou projednány sankce proti sociálním sítím za porušování svobody slova. Sankce proti sociálním sítím se budou aplikovat v případě opakovaného porušení svobody slova z jejich strany. Publicista Posner informoval o úderu na v uvozovkách nejlepší země na světě. Jsou to škody, které jsou dlouhodobé a nepominou zítra či pozítří. Je to na dlouho, možná navždy. Mluvil o ztrátě obrazu USA jako majáku demokracie. Vážení posluchači, a to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruskaja Vesna. My se posuneme dál na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Článek má název Proč bude zítra inaugurován prezidentem Spojených států Joe Biden? Při senátních slyšeních i v nezávislých médiích bylo předloženo množství důkazů potvrzujících podezření, že při volbách prezidenta USA 3.11.2020 došlo k rozsáhlým volebním podvodům. V uvozovkách Deep Stateu se procedurálními kličkami podařilo zabránit jejich řádnému vyšetření.
Během doby od voleb k inauguraci se nikde nepodařilo dokončit soudní řízení meritorním rozhodnutím, tedy rozsudkem, který by byl vynesen po provedení důkazů a zhodnocení situace, k níž došlo. Většina žalob byla zamítnuta z procesních důvodů. Pachatelům volebních podvodů se spolu s jejich komplici z řad místní státní správy podařilo pomocí právníků soudní spory uvozovkách udržovat. Z důkazů o falšování voleb, které byly zveřejněny, vyplývá, že šlo zřejmě o organizované zločinné spolčení velkého rozsahu. Důležitou otázkou, kterou si v trestním řízení musí vyšetřovatelé vždy klást, je otázka motivu. S výjimkou vražd v afektu a vražd páchaných sadisty, které tvoří mizivé procento celkového objemu kriminality, je páchání trestné činnosti vždy motivováno zájmem něco získat i za cenu porušení zákona. I sfalšování voleb nebylo zorganizováno proto, že se zadavatelům nelegálních skutků nelíbil jen účast úřadujícího prezidenta Donalda Trumpa. Blondětá patka nemá cenu milionů dolarů, které organizátor volebních nesrovnalostí vynaložil na odměny spolupachatelů. Logicky musí jít o mnohem více, o něco, co má cenu nejméně miliard dolarů, třeba o velké obchody vojensko-průmyslového komplexu. Trump je prvním prezidentem po více než 100 letech, který během výkonu svého mandátu nezahájil žádnou válku. Spojeneckým zemím, jako je Česká republika, se snažil prodávat zbraně Made in USA metodami klasických obchodníků s touto zvláštní komoditou. Pro akcionáře zbrojních koncernů to bylo zjevně málo. Nejlépe zbrojařům kvete pšenka během války. Druhým nejlepším obdobím pro akcionáře zbrojovek je doba přípravy na válku. Joe Biden ještě nebyl inaugurován a již vyhlásil, že USA dodají Ukrajině velké množství smrtících zbraní. Vzhledem k poloze Ukrajiny mezi státy NATO a Ruskem si asi umíte odvodit, proč má být zrovna Biden zítra inaugurován prezidentem Spojených států amerických. Tolik celý článek a máme tady ještě jeden příspěvek, který vám řekne doktor Ivan David sám. A protože jeho proslov zároveň ukončí dnešní bleskové zprávy, tak se již loučíme s vámi ze studia Kladno, odkud vás zdraví Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou. V českém parlamentu nastane jeden z klíčových momentů, který ukáže, kdo to myslí dobře s českými zemědělci a venkovem a zejména, kdo to myslí dobře s českými spotřebiteli. V Evropské unii neexistuje a nikdy neexistoval volný obchod, neexistují zde rovné podmínky na trhu, a to hlavně na trhu s potravinami. Zemědělci v zemích západní Evropy mají totiž až 4x vyšší zemědělské dotace než zemědělci v České republice. Některé země východní Evropy jsou na tom ještě hůř. Pokud by neexistovaly tyto nerovné podmínky, nemohl by Západ konkurovat naší domácí produkci téměř v žádné komoditě. Vývoz přebytků na západě neprodejných potravin je vysoce dotován. Zboží, které je na západě neprodejné, pak nabízejí obchodním řetězcům za ceny hluboko pod výrobními náklady. Říká se tomu dumping a je to nekalá obchodní praktika, která v normálních obchodních vztazích je zakázána smlouvami. Takový dovoz je buď zakázán nebo kompenzován clem. V Evropské unii jsou tyto nekalé praktiky běžné a členské země se jim nemohou bránit. Máme tedy postavení kolonie, která si nesmí chránit svůj vlastní trh. Dovoz potravin nabízených pod cenou vůbec neznamená levné potraviny v obchodech. Prodejci totiž určují ceny bez ohledu na to, za kolik nakoupili, a vysoce dotované prodávají s přirážkou, jakou si sami rozhodnou, běžně i přes 100%.
Není to samozřejmost, například ve Francii fungují aliance mezi výrobci a obchodem a maximální obchodní přirážka je omezena zákonem na 25% plus DPH. Ze zahraničí se sem dovážejí potraviny, které se zdržely ve skladech, než se ukázalo, že budou neprodejné, a zdržely se dlouhou cestou v kamionech s potravinami, kterých každý rok míří do České republiky přes 130 tisíc. Zásadní problém České republiky tkví v tom, že prakticky všechny řetězce vlastní zahraniční korporace, které nezdaněné zisky vyvážejí do zahraničí pro svoje akcionáře. Škodí nám dvakrát. Znevýhodňují naše zemědělce a zisk předražených potravin nezdaněný vyvážejí. Novela zákona, o níž se nyní má hlasovat, má alespoň částečně napravit znevýhodnění českých zemědělců v obchodních vztazích v Evropské unii, které jsou vším jiným, jenom ne volným trhem. Novela se týká 120 základních položek, které jsou jen 1% nabízených druhů zboží. Je tedy nestoudnou lží, že má být do České republiky omezen dovoz tropického ovoce, rýže, vynikajících zahraničních krajových specialit, které se v České republice neprodukují. Za to má být omezen dovoz často nekvalitních přebytků, masa a dalších produktů, které si umíme vyprodukovat sami, tak na českém venkově. V rámci tzv. Strategie spole na vidličku má být zredukována zemědělská výroba v celé Evropě a nahrazena dovozem z mimoevropských zemí bez žádné garance kvality. Nejhůře má dopadnout na východní Evropu, včetně České republiky. Má být znemožněna zemědělská výroba na více než 400 tisících hektarů, včetně těch nejkvalitnějších půd. Chystá se povinné omezení chovu jatečných zvířat a zvýšení ceny masa a jeho nahrazení vegetariánskou stravou a hmyzem. Zní to možná neuvěřitelně, ale takové jsou opravdu plány. Údajně jim jde o zlepšení stavu přírody a zdraví lidí, ale ve skutečnosti jde o vytvoření prostoru pro dovozy levného nekvalitního zboží, které se budou prodávat za stejné, ale spíš vyšší ceny než dosud. Nikdo nebude vyrábět to, co nemůže uplatnit na trhu. Potraviny jsou strategickou komoditou. Hovoříme o potravinové bezpečnosti a proto se musíme vrátit k soběstačnosti v základních potravinách a kvalitní domácí produkci. Někteří politici argumentují bojem proti Babišovi. Je to účelová politická hra. Podniky předsedy vlády jsou velké, ale ovládají jen 1/40, tedy 2,5% zemědělské půdy. Tito politici ODS, TOP 09, Starostů a Pirátů ve skutečnosti hájí zájmy zahraničních producentů a zahraničních řetězců v České republice. Argumentují, že Evropská unie zákon stejně zakáže. Ano, můžeme narazit, ale pokud Evropská komise nenarazí na žádný odpor a budou jim vstřícně vyklízeny pozice, budeme se propadat ještě do horšího koloniálního postavení. Jedině pokud narazí na odpor, mohou být donuceni alespoň částečně narovnat podmínky údajně jednotného trhu. Dokud v Evropské unii jsme, nemůžeme dosáhnout víc. Věčným ustupováním jen zhoršíme svoje postavení. Takový postup praktikují sluhové s mentalitou protektorátních úředníků. Jsou úspěšní, udrží si své postavení sluhu. Určitě vás budeme informovat, jak kdo hlasoval a kdo je opravdu vlastenec. Brzy se vám ozvu.